boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. Namaste, já vás srdečně vítám u videa u výkladu 10 otázek, 10 odpovědí. No a proto, abych mohl v tuto chvíli pro vás pracovat, potřebuji, abyste si těch 10 otázek sepsali, aby ty otázky byly otázkami s otazníkem na konci. Ten je hodně důležitý, to znamená, vaše otázky by neměly být nějakým pouhým konstatováním dvou, tří slov, nějaké teze, ne, musí to být otázka. Takže z nějakého důvodu se teď právě díváte, možná, že se díváte na YouTube, možná, že se díváte na mých webových stránkách, v každém případě v tuto chvíli si myslete na své otázky. Sepište si je na papír, dejte si na to čas, až to budete mít, tak se vraťte k tomuto videu a pustíme se do práce. No a pokud tedy už ty otázky jsou sformulované a položené, tak k ním můžeme přistoupit. Pokud máte nějakou vágní otázku, pokud nějakou otázku dvojíte, abyste dostali případně podobnou odpověď nebo jinou odpověď, nebude vám to fungovat. To je jen takové malé upozornění. No. Máme tady tanečníka slunce, který se nám v těchto otázkách postará o to, aby ten vhled byl ve prospěch všech, tedy aby to očistil od sobeckých záměrů. No a pojďme na to. Já když se ladím, tak já si tady vykreslím, půjdu postupně od první otázky, jenom které čakry se to vždycky týká. Zdá se, že ta první otázka je hlavně nějaká vaše myšlenková konstrukce. Trošičku je usazená v realitě, ale ne příliš. Není to ještě nic zakotveného, nic pevného, nic jasně daného. A rádi byste nějakou informaci už vykomunikovali, dal by vám to určitý klid. Chcete do toho někoho zatáhnout, chcete někoho do toho přizvat, ale je to jenom z důvodu, že jste si sami ještě ty věci neujasnili. Já se do těch otázek budu nahlížet různým způsobem. Mi chodí se tady podívat tedy přesněji proč v této otázce chcete někoho zatáhnout do této věci. V prvé řadě ukazuje se tady na to, že se cítíte trošičku okradení. Nedaří se vám vycházet z penězi v dané záležitosti. Možná jste v této věci nějaké peníze tratili. Chcete se také trošku jakoby trhnout od něčeho, od někoho. Proč do toho chcete někoho zatáhnout, je, abyste si vyventilovali trošičku své vzteky a své negativní pohledy na věc. Zdá se, že se to týká tedy vztahů, nebo vztahu, který jste měli a který se vám zbortil. Vy se nemůžete dostat z toho nepříjemného pocitu, že vám bylo ublíženo, ale děláte si tu iluze, nechcete ty věci nahlédnout ze správného pohledu a chcete se teď přátelit, chcete teď mít klid na své vlastní jakby věci, ale jsou to nepodstatné věci. Uvnitř se byste to chtěli dát znovu všechno jakoby dohromady zpátky, ale nedaří se vám to.
a nepodaří. To, co jsme tady viděli v těch čakrách, je, že tady sice máte něco v hlavě, ale už to nemá to pevné zakotvení v první čakře, takže tady přemýšlet nad nějakým vztahem a ten už tu není, no. A tady to jenom ventilujete. Zajímavé. Pojďme dál. Teď, když jsem vyložil ty karty, tak mi přišlo, že to tou kresbou komplikuju. Prostě se teď jenom přesunu k druhé otázce a podobným způsobem si na ní nahlédneme pomocí karet. Přijde mi, že ty karty to dobře teď popisujou. Že to není teď potřeba komplikovat tou kresbou. Takže tady se nám to trošičku tak nějak modifikuje. Já to možná stáhnu na ubrus. Tak. Tady se nám to trošičku modifikuje, to původní téma je vidět, že tady je nedostatek peněz, je tu taková pořád jako touha vylepšit si své finance. A mysl tady okupuje taky někdo, nějaká osoba, kterou byste chtěli nejradši jakoby svést, ale už když o tom hovořím, tak vlastně mi v tom jako není dobře. Je to cítit energie nějakého záměru, který vám nevyjde. A vy se vlastně něčemu bráníte. Takže to je taková manipulace z city druhého člověka. Teď touha po nějaké exotice, po nějakém zážitku. A dělá vám dobře, když máte nějakou příležitost, nebo že když máte pocit, že se o vás ještě někdo zajímá, ale není to... úplně čistý. Musím říct popravdě, že tenhle rozklad mě maximálně vyčerpal. Že jsem si teď právě s vámi zasedl dnes jako první výklad, ale po rozložení těchto karet mi podešla úplně všechna energie. Radost. Kde je? Se strašně podezřívavý. Vy všechny podezříváte. Této otázce za zaručeně. A jako ty karty, to, že mi teď zmizela ta energie, to není samo sebou. Mně přijde, že zneužíváte někoho energii a zneužíváte ji právě tím, že všechno podrobujete strašnému zkoumání. Chcete, aby vám někdo něco dokazoval, aby vám něco někdo prokazoval, ale jako proč? Jako z jakého důvodu? Co si myslíte, že tím získáte? Jako musím říct, že v tom vašem energetickém poli je hodně energie, jakože toho druhého přesvědčíte o své pravdě. Já vám ji brát nebudu. Nechte si.
tenhle výklad rozhodně není pro všechny v tom duchu, že pokud ty otázky jsou kladeny jenom proto, aby bylo nějaký alibi, tak fajn. V téhle otázce konkrétně by se měli podívat do minulosti. Tam totiž někde leží příčiny vašeho neúspěchu. Jako myslíte si, že lidi nepoznají, že na ně něco hrajete? Že se chcete zalíbit, že chcete ukázat, jak jste cool? To je mazec. Znám pár takových osob. Nejsem s nima v každodenním kontaktu, já bych to nedal. Asi si držíte všechny v nějaký vzdálenosti. Cítíte se ohroženi blízkostí. Proto tu blízkost přehráváte. Ty moje zlatíčko, ty můj cukříku. A obměny. Jako třeba o lásku nebeská. Nebo krásu nesmírná. Jakýkoliv v podstatě básnický příměr, jakákoliv zdrobnělina ve vašem případě je dost zavádějící. No, jestli trošku myslíte, že si tím posvítíte na ty lidi. Možná jo. Ale ty lidi budou mít takový nepříjemný pocit po setkání s váma, zvlášť v téhle otázce. Takovou pachuť. Vy v každém případě máte dojem, že ty lidi vás okrádají o čas. A že to, co jim dáváte, není oceněno. Ale pozor, tady to je nějaká scestná myšlenka. To je vaše, to není těch lidí. To je váš přístup k lidem. To je tady vražené do první čakry, mimochodem. Jako zejména ženy ve vztahu k mužům. No tak ten vztah je zhruba asi takový, že mám teď chuť na lízátko. Mňam, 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 už ho nechci. Mám chuť na zmrzlinu. Mňam, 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 už nechci. Jako ty muži jsou tady úplně jako hračka. Takže jedno, jestli je to v obchodních věcech, jestli je to v partnerských věcech, jestli je to, to úplně jedno. Není to podstatné. Ty druhé otázce to takhle tady máme.
No, a něco, co se týká vašeho vzhledu, není v souladu s vaším srdcem, s vaším vnitrem. Něco ve svém vzhledu přeháníte. Možná chcete svým vzhledem zastrašit, možná svým vzhledem chcete upoutat. Je jedno, jaký je váš úmysl, ale neodpovídá pravdě vašeho srdce. A zase ta únava. Je tady malá míra poznání sama sebe. Nepředpokládám, že nevíte, co chcete dělat. Předpokládám, že nemáte ponětí o svých stínech. Povrchnost mi tady chodí. Jakože ještě dokážete tu povrchnost překroutit v něco pozitivního. No, musím říct, že ty karty mají teď takovou energii, že se mi na to ani nechce dívat. Mám tady normálně zavřený oči. Bych to nejradši neviděl. Jako to, co se tady děje na vaší straně, mě vůbec nezajímá jako člověka, který by měl být centrem vašeho zájmu. Vůbec. Proč? No, nejsem blázen. A mám taky chuť po nějakém novém začátku. A vy mi tady pořád lítáte před obličejem a snažíte se mi nutit svůj pohled na svět a překážíte mi v té cestě. Mě to vůbec nezajímá. Je to jako, když se vám motají psy pod nohy, když potřebujete, pospícháte, nesete talíř plný polívky a oni vám vletějí pod nohy. Je to ta samá energie. Že v této otázce hraje velkou roli pouze váš zájem, nikoliv zájem druhých lidí. A tak moc, jak jsem to teď sugestivně popisoval, tak vlastně to odráží skutečnost nebo velikost toho nezájmu okolí o tu danou otázku. A to nezměníte. Tam byste museli překopat celý základ této otázky, abyste dosáhli tohoto, řekněme, levelu. Třetí otázka. Nepřihlížím tady k významu obrácených karet. Není to potřeba. Karty mají své jasné pozice. Tak, v této otázce byste potřebovali rychlé vyjasnění situace. Zejména tak, že vy si ujasníte, co chcete.
vaše srdce má nějakou svou pravdu, tu pravdu bych chtěl ctít a následovat ji. Možná, že ta vaše pravda vás táhne pryč, táhne vás ke změně. Je vidět, že v této otázce vás těší zase zájem vašeho okolí. Vy bez něj nedokážete být. To je ten celý bakl tohodle výkladu. Vy nedokážete být bez pozornosti druhých lidí. Pořád jim musíte na sebe nějakým způsobem strhávat. To je unavující pro druhý lidi. Vy si tím energii dočerpáváte samozřejmě, ale pro druhý to moc velká zábava není. Ale ve výsledku vy taky jako úplně šťastný nejste, protože vy tu pozornost nedostáváte normálně. Ne, vy ji musíte pořád jakoby vyžadovat. A i v této otázce to hraje roli. Možná z toho důvodu se mi ani nechtělo dělat kresbu, protože ta kresba by nám vykreslovala pořád dokola samé bloky. A tady vás tady výrazně ovlivňuje vaše nízké sebevědomí. Které se spíš týká vaší existence, než toho, co jste dokázali v životě. Kdybyste si představili, že odendáte všechny ambice, všechny masky, všechny společenské konvence, kdybyste stáli nazí a měli říct, jestli jste šťastní, no tak tam by se muselo hodně uvažovat. Co to s vámi dělá. No, v této otázce se chcete pohnout kupředu. Víte, že se musíte přestěhovat, víte, že musíte udělat nějaký zásadní krok, jinak se tady budete v tom plácat. Něco málo by mohlo spravit společné bydlení nebo záležitosti týkající se rodiny. Je to určitá příležitost, kterou můžete využít. Není tady ale energie jasného ano, není tady energie jasného ne. Otázka je, proč to tady děláte. Děláte to pro sebe, děláte to za radosti. Čtvrtá otázka. Kdybyste to skončili, udělal by vám to dobře. Ale vy víte, že by to nebylo moc zodpovědné. To znamená, nemůžete udělat ty změny horem rychle, musíte je naplánovat a musíte přihlížet k rozpočtu a k zainteresovanosti druhých lidí. Tak víte, že tam ještě nějakou roli hraje vaše vzdělání, něco potřebujete dostudovat. Ale obecně se dá říct, že je tady spokojenost, byť vám to bere osobní svobodu. Zvláštní, jakou tu dynamiku karty dneska mají, že úplně cítím, jak je to ovlivněno
tím, komu vykládám. Taková přetíženost obecně, jakože když se ladím na vaši energii, tak úplně je tam přetěžování sama sebe. Já se tady požádám očištění, protože ty energie jsou tady takové hodně jakoby hutné, tak zatímco budu číst karty, tak budu odčišťovat něco. Tak, k této otázce zase to je klasika, potřebujete se někoho naklonit, někoho potřebujete svést, aby se vám začalo trošičku víc dařit v oblasti uplatnění, zařazení. Spoustu věcí ale nechcete řešit, chcete si dát trošičku pohov, oraz. Dělá vám radost, když můžete někoho popíchnout, takže zase jste zaměření na venek. No, pokud nemusíte přemýšlet o financích, tak je to fajn, je to v pořádku, ale je vidět, že tady je spoustu starostí s tím, co řešíte. Je to úplně nad hlavu, toho cítím. A tadyhle úplně mě to svádí říct úraz hlavy, pozor na něj. Je tady hodně totiž taková ohnivá energie, taková touha po rychlosti, po rychlém vyjasnění situace. Vy možná víte, že potřebujete prostě vzít této otázce meč pravdy a začít jako bojovat a osvobozovat se. Ale není to úplně jednoduché. V té záležitosti je tady prostě namícháno víc lidí a vy musíte být opatrnější, než byste si vlastně ve skutečnosti přáli. To neodpovídá vašemu naturu, co znamená, že jde tam uplatňovat manipulační techniky. Moc vás to nebude bavit, tak si dáte trošičku voraz a abyste to potom zase dali do pohybu, tak tam budete vnášet nesoulad pomocí různých výtek, kritiky. No, bezvadný. Bezvadný. Láska ke staršímu muži by tady ještě byla jako takový klíč, řekněme. No, já vám teda povím, mám z toho zatím hlavu. Ale že bych měl nějaké pro sebe rozřešení v těchto otázkách, to nevypadá teda. Vy si taky dokážete spoustu informací pokroutit podle toho, jak potřebujete, aby vám to zapadlo do vaší vnitřní pravdy. Takže vám velmi těžko jakoby něco radit. Dostanete teď tady k těm svým nadcházejícím otázkám indicie. No, zkrátka, v případě 10 otázek, 10 odpovědí, to je v skutku o tom, jaké kartář potká energie. No, s čím se potká na place. No, tak není tu dnes moc přejít z těch energií. Ještě vytáhnu jednoho padlého anděla, který nám to shrne potom. Tak,
důležitá otázka. V této otázce si děláte hodně z věcí hlavu. Je vidět, že vás ta otázka zaměstnává až přes příliš. Není tady vlastně nějaký pozitivní rámec, není tu řešení, nemůžete se ho zkrátka dobrat. Ehabiel říká, že to, co řešíte v této otázce, je hodně těžké. Je to o vyloženě porodních bolestech, kdy se něco rodí z vašich útrob. Může to ve vás vyvolávat silné emoce, ale jaký je výsledek, to je ještě tajemství. V vaší sedmé otázce hraje roli rozchod nebo nostalgie a Dofazahiel říká, že je důležité odevzdat se moudrosti své matky. Když se děje zlé a nemáte nad tím kontrolu, zkrátka to jenom přijmět, což vyžaduje hodně vnitřní moudrosti. Takže co se děje ve vašem partnerství, pokud to nemáte pod svou kontrolou, tak to prostě jenom přijmejte. Možná si prociťujte možnosti, které se nabízejí, a pak celou situaci objevněte v duchu. V sedmé otázce hrají roli peníze, výdělky a Majak Saniel ukazuje na energii neznáma a prázdna. Vyšší záměr loučení reinkarnace. Tady zvláště v této otázce bude působit vyšší záměr. Takže vy můžete získat peníze pouze, pokud je to v souladu se všemi. Devátá otázka se týká opět financí, ale těch, kterých máte a jakým způsobem je spravujete. A přichází k vám Gakáš, který říká, že jsou věci, které můžete v klidu opustit, které můžete přestat dělat, že se můžete odpojit od nevyhovujícího a starého a vlastně přinese určitá požehnání. To znamená, vy si potřebujete udělat trošičku širší obrázek o vaší realitě. No, a desátá otázka je o zakončení, o dokončení něčeho, co jste dlouho za sebou táhli. No a teď už v podstatě není co udělat. Teď už je jenom třeba to nechat doběhnout svou vlastní setrvačností. No a pokud ještě tady něco, tak víc důvěřovat. Jo, že se to naplní tak, jak má. Takže je to o důvěře. Takže posledních pět otázek se měli takhle letem světem. A dám sem na závěr Benjamin. A my si tady zaskvět, protože když si koupíte Padlé anděle, tak dostanete ke stažení zdarma dva e-booky. A to jsou tyto skrypta, vidíte, ještě já se podívám, co nám říká Benjamin. Odevzdejte všechny negativní emoce nebesům. Zbavte se všech závislostí. Staňte se samostatnými. Prvé pak uvidíte, co zbylo ze spojení. Teď to vidět není. Je dost možné, že ze spojení nezbude nic. A i to nic je lepší než zoufalé něco. Spojení lze navázat skrze to bylo a vědomí, co je. Ten Benjamin nám v podstatě diplomaticky popsal to, co jsme viděli na začátku v těch kartách. Protože tam byla taková ta energie, co se životem, když byste byli na zemi. Takže je tam závislost na druhých lidech. Minimálně ta energetická, proto potřebujete jejich pozornost. No a vy se máte od nich odpoutat. Máte mít tu odvahu a máte mít tu odvahu a máte se
odpoutat od druhých lidí a věřit ve svou nezávislost. A v to, že to dokážete. A že je mnohem lepší nemít žádný vztah, než vztah vybudovaný právě na takové hře. No. A co mi přijde nejzajímavější na této sestavě otázek, že jak jedna nevyřešená věc, v tomto případě tedy závislost, ovlivní mraky věcí ve vašem životě, aniž byste si to uvědomili. Možná si jenom v duchu projděte ještě ty otázky znovu. Musím říct, že tady jsou pojmenované ty základní jakoby tendence. Úplně mi to chodí říct. Doporučil bych vám vhled do čaker, co se ve vás děje, co můžete zpracovat. Něco jako podrobný výklad na vaši situaci. Možná by nebylo od věci, kdybyste se ještě podívali na psychedelický kompas pro kozorohy. Chodíme, že ještě tam by jste něco mohli vyladit. Zkuste to. Tak jo. No a na závěr něco mi tady chybí. Tady vzal asi čakrové karty od Karin Sangster a Amy Edwards. A podíváme se na tři kroky. Protože, wow, protože ty otázky zodpovězené vlastně nepřináší úlevu. Aspoň ne takové, jako já bych si představoval. A někdy je dobré vědět, na co se mám soustředit. A vlastně tady v té kresbě jsou to myšlenky a toto je jejich protipol. Toto je vědomí spojení, je to spojení s vědomím božského, s tím, že si dáte prostor pro své vhledy, že je nebudete udusávat. No a trošičku podpořit třetí oko, takže i vyjasnit si citové záležitosti ve svém životě, nějaké odpuštěníčko, co říkáte. Já myslím, že by to bylo na snadě, aby se nám trošičku rozproudila tahle energie. Tyhle karty mě vedou i k tomu říct, bylo by fajn nějaké zasvěcení. Tady bych vyloženě viděl Šambalu 1024. Doufám, že to číslo říkám správně. A tak chodí. Zkrátka tyhle dva energetické systémy. Ne, když tady s váma sedím, tak jako mi tu ještě něco prostě chybí. Něco tady zůstává ve vzduchu. I přesto, že jsme tohleto udělali. Možná bych tady měl vzít na pomoc ještě karty Grožňanského mystéria. Vezmu skripta na Grožňanské mystérium. Tento symbol
ti pomůže ozřejmit, kde stavíš zdi za účelem ochrany nebo ze vzdoru, uražení, strachu, cílem odcizit se. Zároveň tě pozve do oblasti, kde se nemáš spokojit s překážkou, se svou nevědomostí a nabárá tě, že máš investovat do prostředků, které ti pomohou zdolat překážku. Učení, studium, zaplacení odborníka, rozhodnutí pro obchod, cestu, investici. Tak, tady mi to dosedlo, protože tady jsme dostali potvrzení ke všemu tomu, co jsme řekli, co už tady padlo. Takže jo, je to tak. Čas se s tím vyrovnat. Držte se. Zvládněte to. Napište mi do komentářů, jak to vidíte, co cítíte. Já se rád počtu. A pokud mě ještě neodebíráte, odběr, jo? Mějte se hezky. Namaste. Deck the halls with boughs of holly. Fa-la-la-la-la-la-la-la-la. Tis the season to be jolly. Fa-la-la-la-la-la-la-la-la. Don we now our gay apparel. Fa-la-la-la-la-la-la-la-la. Troll the ancient yuletide carol. Fa la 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 la.